Drazí čeští a moravští biskupové, nedávné prohlášení ČBK ohledně fiducia supplicans vyvolalo dojem, že vy všichni do jednoho už vyznáváte novou doktrínu. Ta ale protiřečí celému písmu svatému a tradici. Patriarchát se na vás nyní obrací spolu s mezinárodní výzvou synovská výzva všem kardinálům a biskupům katolické církve. Tato výzva katolických kněží a intelektuálů ze dne 2. února 2024 obsahuje tyto dva konkrétní požadavky. Za prvé, následujte statečný příklad tolika bratří biskupů po celém světě. Prosíme, okamžitě zakažte uplatňování dokumentu fiducia supplicans ve své diecézi. Požádejte, prosíme, přímo takzvaného papeže, aby urychleně stáhl tento nešťastný dokument, který je v rozporu jak s písmem, tak všeobecnou a nepřetržitou tradicí církve a který zjevně vyvolává závažný skandál. Je však nutné zdůraznit, že v současnosti okupuje Vatikán neplatný papež apostata. Drazí čeští a moravští biskupové, v dané situaci je třeba se radikálně postavit za Krista a jeho evangelium i za cenu perzekucí, ba dokonce mučednické smrti. Pokud v pastýřském listu jasně oslovíte kněze a věřící a vysvětlíte jim i nebezpečí, kterému se vystavujete svým úsilím o záchranu jejich duší, rozhodně vás podpoří ve vaší věrnosti Kristu a postaví se za vás. Vy pak, zaštítění Boží pravdou a Božím lidem, bojkotujte neplatného papeže a jeho neplatné sankce. Kéž je vám vzorem věrnosti Kristu svatý biskup Ambrož. Když heretičtí ariáni ovlivnili císařovnu a vojáci přišli, aby zabrali velký chrám v Miláně, svatý Ambrož zůstal uvnitř s věřícími nepřetržitě 3 dny. Na hrozby odpovídal: chrám Boží vlkům nevydám. Nezradím Kristovo stádo. Pokud Pán dopustí, aby mě zabili, tak potom zde, na stupních oltáře. Výzva z 2. února odhaluje i manipulaci s uváděním různých druhů požehnání. Požehnání páru, ať už liturgické nebo pastorační, je tak říkajíc přirozeným znamením. Konkrétní gesto něco přirozené říká a má tedy přirozený bezprostřední sdělovací účinek, který nelze uměle měnit slovními výhradami dokumentu. Požehnání jako takové v univerzálním jazyce lidstva vždy znamená souhlas s tím, co je žehnáno. Proto konkrétní znamení, které takové požehnání dává celému světu, je jakoby neregulérní páry, homosexuální páry. Byly nyní podle katolické církve pro Boha přijatelné právě v tom typu svazku, který je specificky konfiguruje jako páry. Signatáři ukazují i na další manipulaci ve fiducia supplicans, která navozuje dojem, jakoby různá vnější omezení měnila podstatu požehnání. Cituji z výzvy: skutečnost, že jsou z aktu vyloučeny květiny, svatební šaty, stání před oltářem a tak dále, nemění povahu aktu
protože ústřední a podstatné gesto zůstává. Navíc všichni ze zkušenosti víme, jakou hodnotu taková omezení mají a jak dlouho trvají. Výzva také upozorňuje, že fiducia supplicans cílevědomně, lživě interpretuje samotnou podstatu kněžského požehnání. Cituji z výzvy. Faktem je, že kněz uděluje požehnání dvěma lidem, kteří se prezentují jako pár v sexuálním smyslu. A to právě jako pár definovaný svým objektivně hříšným vztahem. Proto bez ohledu na záměry a interpretace dokumentu nebo vysvětlení, která se kněz může pokusit podat, bude tento úkon viditelným a hmatatelným znamením odlišné doktríny, která je v rozporu s tradiční doktrínou. Připomeňme si, že tradiční nauku na toto téma je třeba považovat za neomylnou, protože ji jednoznačně potvrzuje písmo a tradice. Univerzální a nepřerušená tradice, tedy ubique et semper. A nutno připomenout, že jde o nauku přirozeného práva, která nepřipouští žádnou změnu. Výzva také už předem ukazuje na katastrofální dopad Bergoliovy heretické deklarace. Cituji z výzvy. V praxi si věřící ani neuvědomí důvtipná teoretická zdůvodnění, která deklarace zavádí, natož těch, která byla k deklaraci přidána v nedávném upřesnění. Poselství, které je účinně spuštěno a které boží lid a celý svět nevyhnutelně zaregistruje a již registruje, je toto. Katolická církev se konečně vyvinula a nyní akceptuje homosexuální svazky. Výzva nakonec zdůrazňuje, že biskupské konference a také jednotliví biskupové, kteří fiducia supplicans odmítli, jednali správně. Cituji z výzvy. Tato situace plně ospravedlňuje rozhodné odmítnutí fiducia supplicans tolika biskupskými konferencemi, tolika preláty, tolika vědci a tolika obyčejnými laiky. V této souvislosti rozhodně není ospravedlnitelné, zvláště pro kardinála nebo biskupa, mlčet, neboť již vzniklý skandál je vážný a veřejný a pokud nebude zastaven, bude se zákonitě stále více a více umocňovat. Kardinál Miller se k postoji afrických biskupských konferencí, které odmítli fiducia supplicans, vyjádřil takto. Nyní Afričané přebírají vedení v katolické církvi a to je velmi dobrá věc. Drazí čeští a moravští biskupové, zakažte deklaraci fiducia supplicans. Pokud vás neplatný papež, který se jako zjevný heretik exkomunikoval, bude chtít zbavit úřadu, v žádném případě neodcházejte. Naopak, vy sami se oddělte od zjevného heretika i se svou diecézí. Tím připravíte podmínky pro přijetí pravoplatného papeže a zachráníte nepouze chrám jako svatý Ambrož, ale celou diecézi. Bergoglio změnil učení i morálku církve. To už není katolická církev. Heretická fiducia supplicans znamená duchovní zlom. Likviduje základ morálky i věrouky a zavádí nová paradigmata, jak uvádí motu proprio a theologiam promovenda. Deklarace fiducia supplicans tím, že ruší hřích, ruší nejen dekalog a boží zákony a přikázání,
ale ruší i krédo. Jehož centrem je Bůh Spasitel, který nás zachránil od hříchu a věčné smrti. Deklarace Fiducia Supplicans zruší těžký hřích sodomie a navíc tomuto hříchu žehná. Bůh ale za něj trestá ohněm časným a ohněm věčným. Fiducia Supplicans na základě lži a zneužité papežské autority zrušením nejtěžšího hříchu sodomie odstraňuje Kristovu vykupnou oběť na kříži za naše hříchy. Je to vzpoura proti Bohu a církvi. Je to přechod na satanskou anticírkev v New Age. Je to cesta do věčné záhuby. Na lži papeže Bergoglio se plně vztahuje výrok Písma svatého. Člověk nepravosti, syn zatracení, zasedne v chrámu Božím a bude se vydávat za Boha. Biskupové nemohou už déle mlčet. Každý pravověrný biskup musí udělat rozhodný krok k záchraně. Musí zakázat heretickou Fiducia Supplicans a oddělit se i z diecézí od apostaty Bergoglia. Toto oddělení není schizma ani rozkol, ale záchrana. František Bergoglio se oddělil od pravověrného učení, tedy oddělil se od katolické církve. Vyloučil se z ní a stáhl na sebe Boží prokletí. To je realita, o které se nedá pochybovat. Nyní musí někdo z biskupů, nástupců apoštolů a ochránců pravověrného učení začít proces záchranného oddělování se od zjevného kacíře okupujícího papežský stolec. Vy, biskupové České republiky, udělejte tento krok i za cenu hrubého očerňování a perzekucí. Tím odčiníte zločin homolobby ve vedení ČBK spáchaný na vás. Byli jste manipulačně zařazeni mezi stoupence heretické Fiducia Supplicans a tím i do procesu satanizace církve. Nyní dozrál čas, abyste se i se svými diecézemi oddělili od Bergogliovy homosexuality.